Čau lidi, možná takové hlasovačky podle komentů. A bude se hlasovat o to, jestli chcete víc, abych natáčel reálnou železnici, anebo abych hrál hru Open Transport Tycoon Deluxe. Jinak, jestli chcete taky tak, bych vám ukázal i můj pokoj. A pokud chcete ukázat můj pokoj, napište tam hashtag Ketner Studio, nebo hashtag Studio, nebo hashtag Studio Černého Kocoura. Jestli chcete Open to do, napište hashtag Open to do. Jestli chcete vlaky, napište hashtag vlaky, nebo hashtag opravdová železnice. Já vím, že dlouho nenatáčím, nemám ani moc co, jenom bych... A jestli chcete, pokud bude něco z toho nejvíc, co bude nejvíc, prostě lidi, co bude nejvíc, na to dám, co budete chtít, abych to natočil. Takže doufám, že pod komentem tam bude něco. Tak zatím ahoj. A dejte si bacha. Nebo vás děsím kuchne ze zadu. Ne, to byl vtip. A bacha na Benga. Tak se ještě naloučíme. Jestli chcete video z pohledu drona, byl bych rád, kdyby se tam napsal hashtag dron. Ale když to tam napíšete, budu vědět. Ale hlavně tam píšete to, co jsem říkal na začátku videa. Takže hashtag open toto dobuč, nebo hashtag šetření, nebo hashtag opravdová železnice. A nebo hashtag moje studio. Tak zatím ahoj.